aby jsme se nedostali jako zastupitelé do nějakého problému, ať už obchodního nebo trestně právního. Protože ty pozemky mají nějakou hodnotu a smlouva, která už byla podepisovaná, respektive i podmínky fondu, který na to dával peníze, nebyla tak explicitní dle názoru právníků, že by tam nemohlo dojít nějakému sporu. Takže v tuto chvíli byl návrh toho usnesení, že neschvalujeme ten převod. Já potom ještě jsem navrhoval doplnit do doby rozhodnutí soudu, aby jasně bylo deklarováno, že čekáme na ten soud, aby pak jsme teprve rozhodli. Teď jsme se dohadovali ze zástupci družstva, co by se stalo, kdyby, ať soud rozhodne na jednu nebo na druhou stranu, tak v případě, že by nějak rozhodl, co by se dělo, tak jsme vedli k tomu nějaké jednání, ale myslím si, že asi dobré bude, když dám slovo i zástupcům družstva, abyste slyšeli ten názor jejich zástupců nebo právníka, který zastupuje družstvo. Z druhé strany, abychom se skutečně kvalifikovaně rozhodli, ale chtěl bych, aby zaznělo, abychom všichni věděli, že zájem v zásadě máme společný. My se prakticky lišíme, jak to udělat, v tom se možná lišíme, a ne v tom, jestli chceme nebo nechceme. Takže teď asi, když nemám nikoho přihlášeného, dal bych slovo tady přihlášeným zástupcům družstva. Děkuji, máte slovo. Dobrý den, děkuji za vážení pane starosto, já jsem předseda družstva Petr Běla. Dovolte mi, abych stručně seznámil s projektem výstavby bytového družstva Rutavská. Kolem roku 2000 vzniká projekt, který měl za úkol uspokojit bytové potřeby občanů ČR, částečně Prahy 13. A tím ulevit pořadníků na obecní zelený věku. Město projekt inzeruje i v lokálním časopise Slov, deklaruje v druhém článku písemně převod do osobního vlastnictví po 20 letech. Připomenu, že ta doba je přibližně 3 roky po krachu nevelně známého A systému. Připravovala se tedy výstavba s přispěním státní dotace, která měla hodně přísných podmínek. Spoluúčast státu, respektive měl zárukou úspěšné realizace. Podmínkou dotace bylo spoluvlastnictví poměru 60% družstvo, 40 město. K tomu poměru se také začnou vykupovat pozemky od restituenta paru Brna. Město do projektu nevkládá žádné vlastní pozemky, nebož přispívá na ně formou půjčky bytovému družstvu. V průběhu realizace dochází opět ke změně dotačního programu. A stát požaduje majoritní podíl 51% města, pravděpodobně z důvodu velkého tunelu zlo moci. Tomu se město i družstvo přizpůsobuje. Na jednání rady městské části v listopadu 2001 se domluví podmínky, jak se z podílu 40% stane 51%. Původně si mělo město půjčit od družstva finanční částku odpovídající 11% celé investice. Nakonec se domluví, že se nebude financovat formou půjčky, nýbrž daru družstva městu, který po 20 letech město dá bytovému družstvu zpět v rámci vypořádání sdružení. Domluvají se další podrobnosti, družstvo prověřuje správu nemovitostí, nese náklady i výnosy, což znamená, že i to město přispívá na, že i město nepřispívá na údržbu nemovitostí, ani nevybírá nájemné. Město může určovat výši nájmu všem nájemníkům a vybírá nájemníky do bytu zvláštního určení. Tyto podklady předkládá rada zastupitelstva městské části, včetně smlouvy o sdružení, ke schválení zastupitelstvu. Zastupitelstvo dne 12.12.2001 projeví vůli a souhlasí se smluvenými podmínkami smlouvou o sdružení, včetně bezúplatného převodu na družstvo při plánovaném vypořádání sdružení po 20 letech. Smlouva má znaky smlouvy o smlouvě budoucí. O den později, 13.12.2001, projeví vůli navenek starosta pan Bratský podpisem smlouvy, včetně doložky splnění zákonních povinností. Paralelně probíhá obdobě sdružení se stejnými účastníky na výstavbu technické infrastruktury. Toto sdružení je vypořádáno po stavbě s tím, že družstvo daruje druhou darovací smlouvu technickou infrastrukturu městu. Třetí darovací smlouvu družstvo daruje městu silnice, včetně pozemků pod Tak my jsme to zkrátili, aby jsme udělali příminutový limit a předávám slovo místopředsedovi. Tak
dobrý den všem. Já se jmenuji Jakub Novotný, jsem místopředseda tedy představenstva našeho bytového družstva Rotařská. Tak stavba jako je hotová a aby nebylo budoucích pochyb, sepisuje se smlouva o ukončení a vyúčtování výstavby, ve které se dříve dohodnuté principy potvrzují. Ceny upravují dle skutečností a město odepisuje část půjčky na byty zvláštního určení, které platilo převážně družstvo. Tuto smlouvu o ukončení a vyúčtování výstavby schvaluje projevem vůle radnické části v roce 2003 a vůle navenek potvrzuje podpisem pan starosta Vondráška včetně doložek. Jak již bylo zmíněno, stát, případně město či městská část, mělo být zárukou, že vše dopadne, jak stojí ve smlouvě. Proto je současný postup města, které je v prodlení splnění dříve dohodnuté vůle, to je bez úplatného převodu svého podílu ve sdružení s bytovým družstvem Rotařská a bez snahy situaci vyřešit s jednou cestou, těžko pochopitelné. Město je nyní 3/4 roku po prodlení. Neplní výše zmíněnou povinnost ze smlouvy o sdružení, ačkoliv současně stále podepisuje nájemní smlouvy. Naposledy se tak stalo k 16.11.2023. Namísto součinnosti k plnění dle smlouvy o sdružení podává nyní po 20 letech postupu obou stran v souladu s ní žalobu na její případnou neplatnost. Vůli převést majetek, jak je zakotven dle smlouvy o sdružení, dosud nikdo neodvolal. Doufáme, že se tak nestane. Odvoláním vůle nebo neschválením záměru převést podíl města ve sdružení na bytové družstvo Rotařská by družstvu vznikla škoda námi odhadovaná na sumu 824 milionů korun. Bytové družstvo jako obchodní korporace musí konat s péčí řádného hospodáře a bylo by nuceno takovou škodu vymáhat. Svým dosavadním přístupem městská část výrazně ovlivňuje životy více než 500 lidí, kteří mají legitimní očekávání, několikrát potvrzené ve smlouvách a nemohou již nyní plně disponovat svým majetkem v podobě družstevního podílu. Jakožto družstevníci nerozumíme tomu, jak může městská část se vyhýbat závazku ze smluv uzavřených a respektovaných v posledních 20 letech. Jsme připraveni odpovědět na všechny vaše případné dotazy, a to jak na jednání zastupitelstva, tak případně přijmeme pozvání do klubu. A chtěli bychom vás tímto požádat o pracovní jednání zastupitelstva na toto téma. Děkuji. Poprosím ještě jednoho zástupce družstva, ano. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, dobré dopoledne. Já jsem právní zástupce, jmenuji Jounkl, zastupu spravedlnost pro bytová družstva z kolek, který se touto problematikou zabývá celostátně. Ta problematika původně dobrého dotačního programu pomohla bydlet 40 tisícům lidem, ale protože ty smlouvy se nějakým způsobem kopírovaly a v čase vyvíjely, tak jak řekl správně pan starosta, na některé věci se mohlo zapomenout v té době, některé věci se nedotáhly a dnešní legislativa se skutečně zpřísnila, takže já souhlasím s tím, co tady bylo řečeno na začátku, abych se vyjádřil k těm zhodným skutečnostem, které tady jsou, že skutečně ta péče řádného hospodáře, kterou vy tady v Praze dobře znáte, je zásadní a je potřeba všechny ty aspekty a ty detaily té smlouvy posoudit, aby byly v pořádku. To nikdo nezpochybňuje a my za ta slova, která tady zazněly, myslím, že i družstevníci za ně musí být věčná, že tedy městská část nerozporuje ten převod těch samotných bytových jednotek, ale problémy z hlediska městské části jsou v těch pozemcích. Družstevníci si ty svoje podklady nachystali dopředu, takže zjevně v některé části na to nereagovali, ale zase prosím vy, i vy jako vedení, pochopte těch 500 obyvatel, kteří v této nelehké sociální situaci tam bydlí, celospolečenské myslím, a teď se jim řekne, že je podaná nějaká žaloba. Tak já bych se asi nevracel k tomu, co tady bylo, já bych skutečně poprosil, zda je možné ten bod přerušit. Pan starosta dobře ví, že na úrovni magistrátu byla zřízena pracovní skupina, která se sešla na úrovni politického vedení města. Nyní by se měla projednat s těmi jednotlivými bytovými družstvy, protože tato věc
v jiné části na Praze 18 už byla programem jednání velkého zastupitelstva. Také se to nepodařilo s věcným řešením vysvětlit, takže je potřeba, a já to znám z těch jiných měst, to nějakým způsobem odpracovat, ale to neznamená, že by tam město bylo v prodlení, ale za nás by bylo vhodné, pokud budu mluvit za bytové družstvo, zda je možné ty dnešní vyčerpávající podklady družstevníkům zaslat, protože oni neměli. Zda je možné tedy zaslat tu žalobu, pokud už není v datové schránce. Já tady, a to jsme se domluvili, nepovedeme tady před Vánoci nějakou právní polemiku, to i ty fakta, jak to šlo za sebou, jsou vyčerpávající a pro zastupitele, kteří to třeba dneska slyší poprvé, protože jsou první politické období, tak to tady nemá cenu z toho dělat nějakou nekonečnou předvánoční besídku vystoupení. Takže my děkujeme za ten vstřícný postup. Z mého pohledu je to správné řešení, tento přerušit. Zda je možné vytvořit pracovní skupinu na úrovni městské části, aby se sešel tedy právní zástupce města, případně vedení majetkového odboru, nebo pod koho to spadá, právní zástupci bytového družstva, řekli, je zhoda, není zhoda, je zhoda, není zhoda. Je potřeba v tom soudu pokračovat. Tam jenom já předešlu, že je-li žalováno na neplatnost, a může být žalováno na plnění, taková žaloba byla zamítnutá. Stalo se to v Olomouci a skončilo to u dovolacího soudu samozřejmě městské části a ten to potvrdil. To předložíme. Ale to nemění nic na věci, protože soudy to nechtějí soudit a stejně na prvním soudním jednání by řekli, hele, běžte k mediátorovi, jako třeba v Benešově, v Rakovníku a zkuste se nějakým způsobem dohodnout. Takže ten čas se dá ušetřit tím, že se zřídí ta pracovní skupina a tam se veškerá ta argumentace vyříká. Čili já bych vám asi poděkoval, popřál bych vám klidné prožití vánočních svátků i družstevníkům, protože myslím si, že tady dneska slyšeli jakoby uklidňující slova a jestli je to možné, hledejme nějaký pracovní termín, pokud by pan starosta určil nějakého pověřeného zastupitele nebo tím, že tu problematiku sám osobně zná. Zdali aspoň na začátku by to byl on, s kým se dá komunikovat, případně s jeho odborem, věci zvolání té schůzky. Takže to bylo nejlepší řešení a já předpokládám, že potom na nějakém pracovním jednání zastupitelstva nebo nějakou sumarizací písemnou pro ty zastupitele přečíst tady 50 nějakých faktografických údajů a do toho hodit 4 výkáty. To skutečně žádný zastupitel s čistým svědomím nemůže nikdy nic odhlasovat, protože to skutečně mohl mít problém. Já jenom k té vůli, už poslední věta, není to tak, že družstevníci by všechno chtěli za každou cenu a zastupitelé, aby strčili hlavu do té svojí odpovědnostní oprátky. My vždycky říkáme, že ty zájmy jsou stejné, protože i ti lidé už po těch 20 letech chtějí mít klid a chtějí to mít převedeno bezpečně. Takže i oni poté třeba pochopí, pokud se jim to vysvětlí, že také potřeba udělat nějaký ústupek, a nečekat prostě 5-7 let, co udělá dovolací soud. Takže ještě jednou klidný zbytek adventu, hezké svátky a všechno dobré do nového roku a já doufám, že se nám to podaří mimo soudně vyřešit. Takže děkujeme. Já také děkuji panu advokátovi za jeho vystoupení, protože po vystoupení pana místopředsedy se měl pocit, že ten vlak trošku vykolejil, tak se vrátil naštěstí na koleje, ale jde skutečně o to, že ten záměr máme společný a aby nevznikla mýlka. My samozřejmě s družstvem průběžně jednáme. Já jsem se jednou jednání zúčastnil. Náš právní odbor taky není to tak, že bychom teď najednou tady vypodili nějaký materiál. Ta jednání samozřejmě probíhají, ale já se nebráním tomu po novém roce se znovu sejít k nějakému jednání tak, aby byly ochráněny zájmy jak družstevníků, tak samozřejmě městské části a jednotlivých zastupitelů. Do rozpravy pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Já bych chtěl poprosit na vystoupení doslovně zapsat do zápisu. Já bych se chtěl zeptat, vlastně, jak jste řekl, že budete podávat nějaký pozměňovací návrh, jestli je to ve světle prostě toho návrhu, co vlastně, o kterém jsme se bavili, který jsme sami navrhovali. Jestli ten bod 2 se to slovo neschvaluje, se tam ruší na odkládá, mění na odkládá schvalování, protože nám se vlastně záleželo pro takovou usnesení vlastně před rozhodnutí soudu, tak jestli je to tak. Původně jsem chtěl navrhnout, že bychom neschvalovali
bylo římské, aby neschvalovali přijetí 50% pozemků do doby rozhodnutí soudu. Ale po té, co jsme se bavili s družstevníky tady, tak bych si dovolil navrhnout, až všichni vystoupíte, kdo má zájem, přerušit projednávání tohoto bodu do příště bez jakéhokoliv usnesení, protože nehrozí žádné prodlení, soud běží. Víceméně ten materiál je svým způsobem informativní, on by stačil i, kdybych ho dal jenom zastupitelstvu třeba na vědomí. Ale na druhou stranu chtěl jsem, aby zastupitelstvo vědělo o tom, že tady tento problém je a že ho bereme vážně. Čili na rovinu říkám, všichni, co vystoupíte, potom bych navrhl přerušení tohoto bodu do příště. To si myslím, že nekonfliktně, že i družstvo s tím má technicky ještě pan zástupce družstva. Ano, my jsme ještě o tom debatovali, já vám děkuji za to připomenutí. Ptal jsem se znovu ještě zástupců družstva, může někdy hrozit nebezpečí s prodlením. Veřejně na zápis, na záznam říkáme, že pokud budeme 3 měsíce jednat, družstvo nebude uplatňovat žádné nároky škody za to, že došlo k prodlení. Ta žaloba je skutečně zřejmě podaná. Škoda, že teda zástupci třeba nevolí, ale říkám, já se nechci k té historii vracet. Takže jenom to říkám, to, co jsme si řekli, veřejně říkám na záznam, aby to nebylo tak, že jsme to tady nějak zapomněli. Děkuji za připomenutí, je to skutečně tak. Takže my bychom se k tomu přerušení bodu považujeme to za nejférovější, aby ten vlak zůstal na kolejích a pak jsme se mohli vydat nějakou cestou. Ale teď ho někam pustit na koleje, podle mě bylo nešťastné, když použiju ten váš příměr. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě do rozpravy paní zastupitelka Bero. Já bych chtěla poděkovat, že nebudeme hlasovat, protože nemáme vlastně rozhodnutí soudu a chtěla bych se setkat se zástupci Rotaské. Děkuji. Přijímám vlastně tu nabídku, kterou jste předtím řekl, kdybychom se chtěli s tím vaším případem seznámit víc. A děkuji ještě jednou panu starostovi, že chce víc stříct SVJčku nebo tomu družstvu teda a děkujeme za přerušení. Díky. Dobře, takže já navrhuji, aby náš legislativní právní odbor zorganizoval po novém roce zkoušku na zástupci družstva. Zúčastnil bych se té zkoušky já v první fázi. Následně bychom se dohodli, v jakém formátu bude pokračovat jednání, protože ještě tam máme pracovní skupinu, která by měla vzniknout na magistrátě, nebo možná už vznikla, vím, že tam nechci být příliš optimistický, protože moc zastupitelů se do toho výboru nebo do té pracovní skupiny nehlásí z nějakých důvodů, ale to je věc, která v tuto chvíli se týká té Prahy 18. Takže já navrhuji, nebo respektive přerušuji tento bod s těmito úkoly, které máme. A děkuji zástupcům družstva a přeji krásné svátky. Děkuji.